Tak já vás do dnešního vlogu, který nebude povídací, ale spíš ukazovací, a my jsme dneska vyjeli do Úštěku na výlet s mamčou, takže se můžete těšit určitě nějaký malý vlog. Thank you.
Aviky, my už jsme zpátky teda z výletu z toho Uštěka, kde jsme momentálně byli. Už jsme doma, docela utěpkaný, unavený, ale bylo to naprosto super. Vyšlo nám parádně počasí, mám pocit, že snad teďka i možná začne pršet, když tak koukám ven. A jinak, pokud jste ještě v Uštěku nebyli a jste z okolí, Ústí a podobně, tak můžu výlet jedině doporučit, bylo tam hrozně hezký a my jsme se teda byli podívat po městě a byli jsme se mrknout na nějakých terasách, potom jsme šli směrem k synagoze na židovský hřbitov, který byl naprosto božský a bylo to hrozně hezký, úplně takový jiný svět, prostě jak je to taková ta vesnice, tak tam byl prostě úplně jiný, ale hrozně jako roztomilý, malebný. A co se týče nějaký věcí, jestli si něco přivezla nebo ne, tak úplně poznáte asi jako blázny, ale přivezli jsme si tuhletu mysli krabici. Pro mysli. Je to úplně něco takového podobného, jak je Mixit, ale tohle je pro mysli. Promyšlená mysli směs. A je to uštěcký nakopávák, takže to úplně jako sedí. A zkoušeli jsme poprvé tyhle ty mixitky, to je už je snězená samozřejmě. A byly výborný, takže to je jediné, co jsme si jako kupovali, protože opravdu jsme jeli jenom za tím, že si to užijem a já budu fotit a natáčet a tak. Takže doufám, že se vám vlog líbil, jestli určitě dejte like, jestli jste v Uštěku nebyli, tak tam rozhodně vyražte, to tam hrozně hezký. Mějte se krásně, užívejte prázdniny. Ahoj.